Ahoj, já vás všechny vítám u nového videa na mém kanále. V dnešním videu si budete moct otestovat váš mentální věk. Položím vám zde několik otázek, kde budete mít na výběr ze 4 možností. Pokud si vyberete první možnost, máte 1 bod. Pokud si vyberete druhou možnost, máte 2 body. Pokud si vyberete třetí možnost, máte 3 body. A pokud si vyberete čtvrtou možnost, máte 4 body. Po sečtení všech vašich bodů se na konci videa dozvíte váš mentální věk. Pokud se vám dnešní video bude líbit, nezapomeňte dát like na tohle video, přihlásit se k odběru kanálu, nebo tohle video určitě nezapomeňte poslat mi své kamarády. Já to nebudu vůbec zbytečně toho zdržovat a myslím si, že můžeme jít na to. Máte hrozný hlad a dali byste si něco k jídlu. Za chvilku zde uvidíte 4 možnosti, co si můžete dát k jídlu a vy musíte vybrat pouze jednu a zapamatovat si, kolik máte bodů. Na rozhodnutí budete mít 10 sekund. Tak jo, jdeme na to. Každý máme oblíbenou jinou barvu. Za chvíli zde budete mít určitý počet barev a vy si budete muset vybrat pouze jednu barvu. Ale vybírejte rychle, na rozhodnutí máte pouze 10 sekund. Každý jsme na internetu téměř každý den. Co tam ale konkrétně ty nejčastěji děláš? Sleduješ sociální sítě? Hledáš motivaci? Sleduješ bulvár nebo odepisuješ na zprávy? Výběr už je na tobě. Všichni bychom si chtěli vyzkoušet být aspoň na chvilku nějakým zvířetem. Jakým zvířetem bys tedy chtěl být po smrti? Nebo bys ani žádným zvířetem být nechtěl, rozhodnutí je na tobě. Všichni se rádi někdy podíváme na nějaký film, buď doma, nebo si zajdeme do kina. Jaký ale je tvůj nejoblíbenější žánr filmu? Máš na výběr 4 možnosti. Určitě každý z nás chceme být aspoň v něčem nejlepší. Budete si moct vybrat ze 4 možností, ve kterých byste se chtěli zlepšit. Chcete umět víc jazyků, být lepší sportovec, mít vlastní biznis nebo umět hezky kreslit? Výběr je opět na vás. Vyhráli jste peníze ve sportce, každý člověk by s nimi naložil jinak. Jak byste s nimi naložili konkrétně vy a co byste si za ně popřípadně koupili? Utratili byste za párty, koupili někomu dárek, zaplatili dluhy nebo byste si peníze prostě jenom šetřili? Když uděláte nějaký nepořádek, jak se zachováte? Necháte nepořádek na místě, nabídnete se, že ho uklidíte, uznáte, že to byla vaše chyba, ale neuklidíte ho, anebo všechno potichu uklidíte, aby se toho nikdo nevšiml. A máme tady konec videa, sečtěte si všechny vaše body a následně se dozvíte výsledek. Pokud máte 10 až 15 bodů, váš mentální věk je okolo 9 let. Jste šťastný, máte plno energie, ze všeho jste udivený, jste velmi emotivní a potřebujete lidi okolo sebe, které mají podobné zájmy jako vy. Jestliže máte 20 až 25 bodů, váš mentální věk je mezi 15 až 19 lety. Poznáváte, jaký jste ve skutečnosti, jakou máte povahu a podobně. Také si všímáte lidi okolo sebe, jak se chovají a jakou mají povahu. A celkově se trošku mění. Pokud máte 20 až 28 bodů, váš mentální věk je 20 až 29 let. V tomto věku už převážně víte, co chcete, ale i přesto hledáte nějakou zábavu. Víte, jaké věci jsou pro vás důležité a které ne. Jestliže jste nazbírali 30 až 35 bodů, váš věk je 29 až 55 let. V tomto věku lidé už přemýšlí o důležitých věcech, jako je například rodina, kariéra v práci a celkově o životě. Víte, co chcete a taky si zatím jdete. Vaše emoce jsou vcelku vyvážené. Tak jo, a tohle teda bude pro dnešní video úplně všechno. Určitě dám, pane, pokud se vám dnešní video líbilo, nezapomeňte dát like na tohle video, přihlásit se k odběru kanálu, nebo tohle video určitě nezapomeňte poslat mezi svoje kamarády. My se uvidíme na dalšího videa, já se po dnešku s vámi loučím a uvidíme se příště. Čau!